Jdeme. Já vím, co si zač. Já ani poněmaj. Bavilo tě to? Zabíjet ženský a děti, co? Dělalo ti to dobře? Hele, uhni mě, sestry, rychle. Nebo co? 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 No pasky, no pasky mě, no? Mě se chci skončit jako ten debil, no? Uklidníme se, pánové, tady není žádná tělocvična. Já jsem klidný, pane doktore. Jsem klidný. Cipni, hajzer. Počkej, prosím, děti.